Krásné ráno i ode mne samozřejmě, je to tak ledovka, ta nás trápí, a takže samozřejmě to musíme začínat i ty první ranní zprávy, já vás u nich vítám. A skutečně od večera trápí většinu Čech i část Moravy právě ono náledí. Zlomení nohy hrozilo už před domem, automobilů v příkopech je nepočítaně. Na nejhorší místa vyrazily naše zpravodajské štáby. Potravinářská inspekce zahájila preventivní kontroly v českých obchodech. Maso a vajíčka dovezené z Německa totiž mohou obsahovat rakovinotvorné dioxiny. Na východě Číny se přeotrávilo olovem přes 20 dětí. Všechny jsou z vesnice, která leží v blízkosti dvou továren na baterie. Úřady podniky uzavřely. Tak první ranní zprávy máme za sebou, já už si tu rovnám dnešní noviny, co píší, to vám prozradím za malou chvilinku, zatím mějte nádherné ráno.